Takže já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme opět Star Stable. Asi to mnoho z vás už ani nečekalo, že vyjde video a vím, že teďkom bylo hrozně dlouho pauza, bylo. A zcela na rovinu nechtělo se mi natáčet a nějak jsem se nechtěla ani věnovat sesku, nebo být prostě na sesku a tak dále. Celkově ta hra, asi už moc dobře víte, že mě to celkem omrzelo. Nicméně, přišlo dost věcí, no spíš koní, na který bych se chtěla podívat. A popravdě nevím, kde jsou, takže tohle nebudeme nazývat nějaký aktualizace nebo něco takového, ale spíš, že to bude takový pohodový video, kde já si projdu nový místečka a nový věci, které tady jsou, nebo pokusím se najít nový věci. Zatrvím tady Scarlett. A jakože dost lidí mi začalo psát na Instagram, jestli už bude konečně nějaký videjko nebo tak, tak doufám, že se vám tady to videjko bude líbit a že to budete mít třeba jako do pozadí na trénování nebo tak. Tyhle ty záře, nevím, jestli jsou udělaný tak, že u nich něco je a máme za nima jezdit, anebo jestli je to jenom graficky udělaný. Ale něco z nich jako vychází, tak nevím, jestli to jsou tady ty teleportační místa, nebo netuším. Nicméně, pojďme se podívat do té, oh shit, tohle je nový, tohle je načítaný, fuj. Protože ten art je strašně kouzelný a úžasný a miluju to, protože hvězdičky a ten tučňáček, který se dá získat, nevím jak, ale dá se teda získat. Ten z nich trošku vypadá jinak, ale já co tady potřebuji, uši, to se mi strašně líbí, jak oni mají každýho jinýho koníka, ty sáně. No, vyšly nějaký Wildhorsy, který mě se hrozně líbí, ale nejsem si jistá, kde by měly být. A pak tady ve vesnici, jestli se nepletu, se možná trošku stiším, protože aspoň tu hudbu minimálně, je lepší. A měly by tady být někde koníci, který tady byly i minulý rok. A to je tady ten sobíček, yes. Tenhle ten. A já jsem jaksi nezvládla minulý rok si ho pořídit. A hrozně mě to mrzelo, takže přemýšlím si, tady ten rok do něj nepůjdu. Nicméně, teď nevím, jestli tohle to musím zadávat ty kódy, anebo oh shit, že to nemusím zadávat ručně, ale můžu si to jenom takhle vyzvednout. Výborně. Já ráda. Horse XP, tak to jsem ráda, že to dávám na koně, který je vytrénovaný. OK, dobře. Hele, sušenky nepotřebuji. Doufám, že jsou to sušenky a nejsem idiot, co prodal něco, co by neměl. Já jsem si říkala, že jsem jako si měla vyčistit ten inventář, ale budíš, jakoby, budíš. To nějak zvládnem, že jo? Super, tady dáme pod kovu. Tak jo, tak jsme si ty vyzvedli darčeky, nevím, jestli jako jsou denodenně, nevadím. Ale já se potřebuji podívat, kde jsou ty koníci, nebo kde se mi normálně jako půjdou a jsou tady. Protože mě strašně zaujal tenhle ten, ale tak strašně moc tenhle ten bobík. Pro někoho je ten koň přeplácený, že se jim nelíbí ty rohy, ale mně se strašně ty rohy nebo pak prostě líbí. A je to fakt jakože strašně úžasný, takže nejspíš do ní půjdu. A je neskutečně cute a ty detaily fakt se mi strašně líbí. Plus tenhle ten stojí kolik? 900 pájů. Tak oni jsou strašně drahé. Mně se tady srdce nasčítaly jako nějaký srdce, ale nevím, jestli jako bych chci dát. Oni teďko mají být i nový frýzáci, co jsem udělala. A ty frýzáci jako fakt nejsou špatný. A všichni stojí prostě 900 a já nevím, jestli do těch koníků mám jít. Tenhle ten mě opravdu minulý rok strašně mrzel, že ho nemám. Ale tenhle ten je totální bomba. Já do něj asi půjdu, do tohohle. Mám modrý oči, takže prostě musím. Takže zrovna si ho pořídíme. A přesedneme na něj. A pak se podíváme na zbytek novinek, které jsou. Nebo já se podívám na zbytek novinek. Tak jo, vybrala se jméno Ton Phantom. A mega jsem vyšla ze cviku jako vybírání jmen. A popravdě mi na tom už ani tak jakoby nezáleží, jak se ty koníci jmenují, jestli mám být upřímná. Už to pro mě není takový jako kdysi, spíš jde o to, abych ty koníky měla, takže se nad tím jménem moc nezamýšlím. Takže pojďme se na ní podívat. Let's go, tady je. Mega se na ní těším, ale jakože fakt, ježiš, to vypadá strašně pěkně, asi nemůžu pomoct. Já nevím, já bych byla ráda, kdybyste mi napsali, jestli vám se líbí, protože opravdu jsem četla, že lidem se moc nelíbí. Ale mně to třeba přijde strašně úžasný ten koník, já nevím proč, ale... Jdu se na ní podívejte.
Ale co musím jakoby uznat, tak docela se o tým se opravdu jako zbláznil. What the fuck? Okay. Že se svatým tým se docela zbláznil s tím, kolik koní vydává, protože jich dává opravdu, ale opravdu jakože hrozně moc. Já se jenom rychle sklidím, ať mám místo. Ok, odhodila jsem věci a nadala jsem si tady na pana novýho koníka. Ježiši, on vypadá tak strašně sladce, ale fakt reálně úplně... Mně se to tak strašně líbí. Mně to přijde strašně jakoby mýtický a přijde mi to něčím zvláštní, že není to obyčejný koník a je to strašně... Je takhle, on ve městě nemá ty rožky. Oh. Ale fakt se mi to strašně líbí, ten kůň. Za mě se to hrozně povedlo. A já se půjdu ještě podívat do té vesničky, co se tam děje nebo neděje. Upřímně nevím, jestli ten event se tam má teda jako nějak něco dělat, nebo ne. Plus by mělo být něco, že zamrzlý jezero ve Veledale a možná, že tam se budou dít nějaký věci, nejsem si úplně jistá. Tady přidali novou ikemku, která je super. Tak doufám, že jste všichni máte dobře, jste zdraví a jste prostě v pohodě, že zvládáte školu a všechno, protože při mě trošku jakoby umírám vnitřně, ale budeme dělat, že všechno OK a v pohodě, jo. Takže doufám, že příští rok se to jako teda vyvede trošičku líp než tenhle. Než by byl jako nějaký extra špatný, ale už by se ty věci mohly uklidnit a mohli bychom fungovat normálně, protože mě tohle to jako jaksi vnitřně ubíjí. A i když je fajn, že nemusíme chodit do školy, že? Tak mě osobně teda ta distanční výuka trošičku jako ubíjí. Záleží jak kdy, zároveň teď, když jsem byla týden ve škole, tak jsem taky myslela, že si skočím, protože je miliarda testů a tak, takže doufám, že během Vánoc budete mít klid a nebudete se muset stresovat. To je nějaký rysík, ok. Takže evidentně jde o tyhle hvězdičky, který i dostávám pod tím stromečkem a tím já potom evidentně budu si vyměňovat věci. Výborně. Pak se podíváme do toho šopíku, co tady bývá, tý zamrzlý jeskynce. Jinak dneska jsem se snažila být strašně produktivní a nevím, jak se na tom s dárkama vy. Já upřímně nemusím nakupování dárků a řešení dárků, protože na to nemám, řekněme, nápady. A když už mám nápady, tak nejsou tolik finance. Takže je to takový zvláštní a stresující za mě. Někdy, když mám nápad a tak je to všechno super, ale aha, šmejd. Tak to jde, ale jakoby bez toho je to občas náročný. Teď mi tady vrčí pes na dveře. Jinak, kdo mě nesleduje na Instagramu, tak mě určitě začněte sledovat. A dozvíte se tam, vydržte. Můžete sledovat novinky z mého života a tak dále. Popřípadě mi napsat, já se snažím odpovídat na všechno, takže kdybyste něco potřebovali, tak spíš napište na Instagram, než třeba na nějaký e-mail, či třeba komentáře a tak je rozhodně lepší mě kontaktovat na Instagramu, jsem tam určitě víc a víc aktivnější, takže doporučuji napsat tam. A samozřejmě popomohu třeba na nějaký fotečky, storička a tak dále. Jinak ohledně co se týče streamování, tak taky bych se určitě ráda vrátila k streamování. Chtěla jsem se vrátit už minulý týden, ale jak jsem říkala, tak jsem chodila celý ten týden do školy a jsem vždycky přišla domů a byla jsem z toho taková jako hotová. Takže se omlouvám, že teda jako by nic nebylo. A pokusím se to vynahradit. Možná, že potom, co vyjde tady to video, takže i spustím stream na chviličku. Nevím, jestli zrovna ze Seska, napadlo mě, že možná z The Sims, protože mám takovou v poslední době chuť nastavení a trošičku vypnout. Jediný, co mě štve, takže Twitch teď tam má tu novou smlouvu, nebo jednoduše, že na Twitchi nemůžete už pouštět písničky, jaký chcete. Takže jsem s tou takovou jakože ale nějakým způsobem tam funguju. A on tady není už takový ten ledový shop v té jeskyni? Evidentně ne, tak to odstranili. Dobře, tak to jsem se spletla. Takže za 50 je ten tučňáček. A ten zbytek se mi upřímně ani moc jako by nelíbí. Tohle má z minulého roku, tohle je divný. Takže nevím, jestli je náročný našetřit na toho tučňáčka. Možná se můžeme pokusit na streamu o to. It's not bad idea. Každopádně, když jsme u těch Vánoc, který já teda, kdo mě zná dobře, tak já je jako úplně nerada řeším, ale tak teď si myslím, že to je takový jako tématický. Tak jsem se chtěla zeptat, jaký jste dostali kdy dáreček, který vás nejvíc potěšil. A nekoukejte jakoby na cenu, ale prostě z čeho jste měli opravdu jako radost.
To by mě celkem zajímalo. Já když se na tím tak zamýšlím, tak upřímně u mě to není ani tak jako z dárečku, ale spíš s tím, že rodina a celkově, že jsme tak jako by v klidu. Takže to mě spíš pro mě je takový ten klid, že teda trávíme společný čas. To je asi nejlepší dárek. Když opomenu, nebo když vezmu to, co mě udělalo největší radost minulý rok, tak to byl asi mobil. Což zní zvláštně, ale já jsem měla jako, že s mobilem opravdu velký problém s tím, že mě nešli zvednout ani telefonáty, že se mi fakt jako strašně sekal. Měla jsem ho už od 9. třídy a fakt jsem se ho držela a nechtěla jsem se ho vzdát. Takže fakt jako mi to udělalo radost, protože na ten telefon, co mám doteď, tak dělá hezký fotky a můžu konečně fungovat normálně na Instagramu, normálně zvedat telefony, napsat si a tak, takže to mě udělalo radost z tohohle hlediska, že jsem konečně mohla dělat to, co mě jakoby bavilo. Což Instagram občas fakt jako chytnu náladu a baví mě to. Vymýšlet nějaký fotky a tak dále a jelikož nemám kameru, tak mobil je nejjednodušší, na co můžu fotit a u toho starého telefonu, tak ty fotky byly vždycky strašně taky rozmazaný a nekvalitní a měla jsem z toho takovou jakoby nesmůlu, ale smutek. Neměla jsem z toho radost, když teď vyfotím fotky a jsou fakt jako dobře nasvícený a tak, tak to nafotí hodně pěkně, takže to mě udělalo radost spíš tohodle. A pak mi udělali radost ponožky. Jo, reálně, já jsem člověk, který má radost ponožek, protože já mám vždycky díry ve všech ponožek a kdykoliv ponožky mi prostě udělají radost. A koukám, že tady se teda nic neděje evidentně, já jsem myslela, že tady budou nějaký kvestíky nebo něco, ale tady je prostě udělaný, že je to zamrzlý, což není špatný, ale doufala jsem, že tady bude něco víc. S tím, že tyhle ty vyskakovánky, ty jsou podle mě opravdu teleporty, tak tady mám jakože mega moc věcí. A popravdě nevím, jestli se to týká Vánoc, nebo jsou to prostě opravdu nějaké vedlejšáky. Nicméně, půjdeme se podívat do Mistfallu, do Dandlu, myslím. Tam by měly být ty vildi. Takže pojďme se podívat na to, což bude asi poslední, co v tomhle videjku uděláme. Já jsem vlastně úplně zapomněla, že je nová oblast v Mistfallu. Wildwoods, to už jsem taky ještě neviděla. A já si teď nejsem jistá, jestli náhodou ty koníci nejsou právě tam, odtamtud. Já to zkusím zjistit, ale obávám se, že tam jsou a asi teďko na tom videu nechci dělat questy, jak se tam budeme dostávat. Ne, tak já jsem akorát blbec a je to ve Veldim s největší teda pravděpodobností. A ano, když se natáče, tak buď se tady začne vrtat, nebo klepat kladivem, nebo tak, takže když se omlouvám, ale pokaždé, když chytnu náladu na natáčení, tak se děje něco takového. Nebo když mám třeba online hodiny, tak přesně, mi tady začne někdo vrtat. Mám radost z toho. Pak jsou tady nějaký daily, že máme chytat nebo chytat, trhat nějaký kytičky, to taky vůbec nevím, to je pro mě strašná novinka. Takže si přemýšlím, že bych opravdu udělala streamy, kde bychom si prošli tady ty věci a dělali tyhle ty daily opakující se věci. Na deputečky a tak. Yes, it's here. Já jsem je už viděla, ale oni přidali nový barvy, jestli se nepletu. Ten šedivý je strašně pěkný, to je modrá, ale oni by si měli umět snad i lehnout, nejsem si jistá, ale měli by. Vypadá to strašně roztomile. A upřímně nevím, opravdu, co jako se stalo se svou týmu, jestli jim tak přepl, nebo I don't know, ale strašně mi připadá, že ty koně vycházejí jak na běžícím pásu a nevím, jestli je to z důvodu, že potřebuji peníze, nebo mi to jenom tak přijde. Jestli je vydávají pořád stejně, akorát mi přijde, že je to víc. To netuším. Ale co musím říct, tak je to určitě podařená práce. Protože ty koníci, řekněme, že nejsou na stejný brdo, protože tohle vypadá úplně odlišně než tohle. Takže opravdu se na tom dávají záležet. To samý ty frýzáci, co jsem zatím viděla, tak nevypadají vůbec špatně. Halo, jak si tak zívnul, to je roztomilý. A ty animace se strašně posunuly, když jsem viděla, co jako do Seska přichází, no, nově vychází, tak pro mě to strašně velký šok, protože jak kdysi, když jsem hrála Sesko, tak to bylo na strašně jednoduchý bázi a všechno bylo strašně podobné a nějaký takovýhle animace, to bylo úplně strašně nepředstavitelný, nebo že si kůň lehne, nebo začne dělat nějaký kroky, to absolutně v době, kdy já jsem to hrála, tak nic takového neexistovalo a mohlo se o tom jenom snít a na jednu stranu mě to strašně mrzí, protože abych si s tím opravdu vyhrála, dřív, když jsme hráli RPčko, tak ježiš, to by bylo úplně úžasné věci.
Takže na jednu stranu mě to mrzí, že je to až teď, ale zároveň jsem ráda, že je to teď a že je vidět posun na té hře, takže ty si za to jsem ráda, protože ty animace vypadá to fakt mega dobře. Že jsem 975, takže já popřemýšlím, jaký se mi líbí, pokouknu na ty jejich verze magický a tyhle ty a mohli bychom udělat nějaký kupovací video. Takže tohleto video bylo takový jako asi nemoc pro vás zajímavý, ale běhala jsem sem a tam a objevila se co je vlastně novýho. Takže, co by nás mohlo čekat dalších videí, je otevření této oblasti, projící, protože jsem s ní neviděla popravdě žádný videa, ani jak to tam vypadá. Takže to bychom si mohli udělat takovou první reakci na to. A na streamu bychom mohli dělat ty vánoční věci. A asi tyhle ty questíky, co tady máme, opravdu nevím, jestli se to týká Vánoc nebo ne, to mi můžete poradit v komentářích. A já bych se tady s vámi rozloučila. Doufám, že se vám tady video jako trošku líbilo. Mám neskutečnou radost, tohle koníka fakt to vypadá. Vyřadí se, šup. Vypadá to fakt strašně dobře a líbí se mi tohleto. Jak se usmívá. To je strašně hezký. Tak jo, já doufám, že se vám tady to video líbilo. Jestli se vám rozloučím, děkuji, že jste se dívali a zatím čus.